Čau, hoši, dneska si zahrajeme hru, kterou znáte snad úplně všichni. A když myslím úplně všichni, tak myslím kurva úplně všichni, vole. Úplně. Hoši, dneska si zahrajeme hru Prší. Hele, všichni tady natáčí, kurva, vole, let's play na Minecraft, GTAčko, já nevím, CSko třeba. Kurva, viděl jsi někdy někoho? Kdo by udělal kurva let's play na prší? Já jsem dřív udělal let's play na šachy. A dneska, dámy a pánové, jsem tady s let's playem na skurvený prší. No, abych se vám přiznal, hoši, tak já jsem donedávna tu hru vůbec neuměl hrát, ale jako, protože jsem to dlouho nehrál, zapomněl jsem to. Ale teď jsem se to pro vás doučil a dneska si jdeme podívat, jak jsem se to naučil. Jak to kurva umím. A že jsem kurva profesionální hráč, vole. Pojďme na to. OK, dámy a pánové, jsem tady, krásně, můžeme tady hrát ligu pro, což... Já nejsem. Můžeme tady spustit hru, což je online, ale to nebudu dávat, protože... Ne. Dáme si tady offline trénování, já mám zaplý adblock. Dáme tady hru offline, pomenal to, dámy a pánové. Co to je kurva za karty, kurva, co to je do píči? Co to kurva je? Výborně, borec hraje, já doufám... Já mám čas, kámo, mám tam 20 vteřin, kámo, výborně, aha, super, super, děkuju, tak co mám dělat, kurva, to je 10. Píčo, čum, tohle mám, ty píčo, ty buzno, kámo, co mám dělat teď, vole? Dobře, to, že to umím, jsem asi trochu podcenil, ne, dělám si prdel, dámy a pánové, líznem si takzvaně, líznem si, klasika, ježišmarja, to bylo divný. Ok, dáme si tady té měnič, ne? Ty vole, nazdar, nazdar, chlapci, tak tam dáme tam, píčo, listy, listy trávy, dámy a pánové, to je tráva. Stojím. Ne, si dám prdel, nestojím, ale prej stojím, co říká ta hra, dobře, stojím, píčo, jdi doho, nestojím, vlastně, já mám tady toho kokota. Tak já jsem mentál, no, ale já jsem vyhrál! Chlapci, ty vole, musíte kurva umět, musíte to umět hrát, vole. Dáme si tady novou hru, kvalitní. Pohodička, dej mi to tu let's play na prší. Hej, kámo, to je 7, to bereš 2, kámo, to si jenom pamatuju. Čum, let's play na prší, ne, tak to nechci tady, z toho buzeranta. Tak to si líznem, dám, já pánové, děláme jednu, jednu. A líznem si jak buzny. Můžu tohle? Nemůžu, co? Kurva drát. Dej mi tam tohle. A dej mi tam listy trávy. Píčo, vem si ty zmrde, vem si 2 ty bastarde. Jo, jo, jo. Jo, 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 jo. Tak jo, co tady mám dál? Červené, tady srdce. Láska, dámy a pánové, láska. Všem vám tady dávám lásku. Hej, to je strašná buzna. Pičo, 10 nemám. 10 bych si dal, ale chlazenou. Pičo, stojí mi, vole. OK. OK, tady koule. Koule, ty jsou dobrý koule. Koule, koule. 9, já mám 8. Ty jsi taky buzna. Děkujeme, děkujeme. To nemám, kámo. Jdi do hajzlu. To mám. Nazdár. 10. Děláš si prdel. Děláš si ze mě prdel! To je výborně, borec stojí, kámo. Stojíš? Stojí ti, blbečku. Dobře, dej mi tady srdce, dej mi lásku tady. Koule. Dej to tam, ty zmrde. Co, on vyhrál? Hej, to je bastard, to je buzn... Dobrý, nebudu se nervovat, je to zbytečný, dámy a pánové, se nervovat, jo, je to úplně zbytečná věc. Dáme si tady ještě jednu hru, dámy a pánové, zkusíme online tady offline s botem. A pak si zkusíme dát pro nějakému soupeřovi, jestli mi to najde hru. OK, OK, dobrý den. 9. Nemám. OK, musíte to hrát takticky. Jestli to nehrajete takticky, neumíte to hrát. Píčo, dej tam tohle a dej mi tady listy mojí oblíbené trávy, dámy a pánové, dej to tam. 8. On zase vyhrál. Hehehehe, ale uklidníme se, jo, ale uklidníme se tady, roboté vjebané. Uklidníme se, jo, dáme si tady novou hru a pohodička, jo. Ale můžu vyzvat kámoše. Hele, jestli se mnou si toho někdy chcete někdo zahrát na video, tak mi napište. Jestli se s vámi zahrou prší, jo. Jo. To bude bomba. Hele, ještě jednou si to dáme offline tady s botem. Dobře, a co tam dej? Ty vole, nazdar. Tady máš. Nažer se, čuráku. Končím. Nehraju to. Nebudu to hrát, kámo. Stojím. Kam mi vypadl internet, to si děláš prdel. Já nevím, vole, to neumím, kámo. A nebo jo. Dej mi tam lásku. Aha, to je tadyhle jsem buzerant. To byl fake tah. Já tam dám tadyhle sty. Nevím, jak se mu říká, žaludy.
Jo, stojíš. Ne, tak nestojíš. Stojí ti péro. Zdár. Ty vole, to je zmrt. Nazdár! Co? Hej, co to je za bullshit? Však jsem hrál, ty vole. To je kravina. Nevím, co to je, dej tam tohle a dej mi tam lásku. Láska, já vím, že jsou to srdce hoši, ale já tomu říkám láska. Vem si, zmrde. Nazdár! Dej tam další lásku, toho se zbavím, pohodička. A jdeme bomby. Dej mi tady moje koule, moje péro. A jdeme bomby! Dámy a pánové! Vyhráli jsme, dámy a pánové, další hru. Máme tady energiťák, ten mám pro štěstí. Pohodička, dáme si novou hru a zkusíme si tady najít nějakého bastarda. Jako živou osobu, myslím. Jo. Dáme hrát bez přihlášení. Hledám soupeře. 30 vteřin. O, tak pojďme, dámy a pánové, pojďme na to. Demo rozsekat. Rozsekat? Dávej. Tak pojď, ty zmrdej. On hraje, blbeček. Já mám, nazdar. Tak pojď ty jeden. Ha, nazdar, tady máš lásku. Ty mi tady dáváš koule, já ti dávám lásku. Tak to většinou chodí ve vztazích, ale to je jedno, dobrý. Dobře, nebudu se vyjadřovat, pojď, dej to tam. Tyvete, bych se z něj posral. Nedávej tam nic, tyvete, ty jsi idiot. A pojď, no jo. Jednoduchý. Easy, kurva. Mrdám nějaký YouTube, mrdám nějakou školu. Odteď jsem, dámy a pánové, profesionální hráč, prší. Jo. Píčo, on kraťa se vytáhli až někam, vole, držce. Super, děkujeme převelice, jinak byte, všimli jste si, dámy a pánové, jeho trička ment. Díky tomu to video teď bude mít úspěch jako zmrt. Jinak nevím, jestli jste si taky všimli, to triko už mám třeba 5 let, kámo, je to nějaký esko, mi to je malý jak zmrt. Nevadí, to je jedno, ale je to mentovo tričko. Kámo, mohl bych si dát actually, kámo, s mentem, píčo, prší, tyhle, to by bylo své, kámo, natočit to. Kámo. Pošlete to někdo mentovi, ať si se mu zareprší. Já budu dělat ty videa na TikToku, kámo. Den jedna, píčo, den 450 tisíc. Tady, vole, nevím co, si honím péro do té doby, dokud mi tady ment, vole, nepřijme moji výzvu na prší. Hoši, a jedem. To je ono, teď jsem vymyslel úplně nejlepší věc, co jsem kdy mohl vymyslet. Dáme novou hru, čeká hledání soupeře, 30 vteřin, pohodička, jak zmrt. Já vám to střihnu, já si jdu počkat. Ty vole, to jsou karty, že bych se z toho posral. Dobrý, hrajem. Dáme tady osmičku. 8 lásek. Ježíš, to je odsaz, on nehraje, kámo, on je AFK. Tyve, zajebal bych takový lidi, kteří jsou AFK, tyve, nehrajou. Proč to ten blbeček zapíná vůbec, vole? Nevím. Výborně. Listy trávy, nazdar, marihuana, easy business. Nechápeš, brácho, absolutně už nevíš, kámo, absolutně už nevíš, neumíš to prostě. No, nebo to taky neumím já, vole. To je jaký možnost, to je pravděpodobnější možnost. Tyve, to je had. Můžu odpovědět? Nemůžu. Chci odvetu! Dej mi odvetu, dělej! Dělej, úplně hned. Hej, mám mu napsat, že je ve videu, kávo, třeba nebo něco jako, že slavný člověk. Ty vole, nazdar. Odveta, hajzle. Tak pojď. Ty vole, to je zase karty, že bych se z toho pojebal. Nemám! Ale bude ti stát péro, blbečku. Hraj, ty... Kámo, ten borec je za play. Já mu nevěřím. Ten je za play, vole, ten je za play. Ne! Dělej. Hajzle. Dobrý. Nazdár, tady máš ještě jednu. Proč nehraju? Proč nemůžu hrát? Jo, to je nějaký blbec. Aha, já už nemám. Dík, vole, dík. Mě poráž, vole, jsi nejlepší, vole, hajzle, blbečku, nazdár. Nemůžu na to nějak odpovědět lépe. Ne, nemůžu, ty. Wow, s ním už hrát nebudu. Vyliš mi prdel, nepíšte mi tady. OK, pojďme na to. Další hra, doufám, že to je ten stejný hajzl. Tyve, no jo. Hele, to už je prohraná hra, vole, počkej. Nemůžu tam dát tohle, nemůžu. No, tak to už je prohraná hra, vole, nazdár. Tak mi tam dej tyhle buzny. Hrajem. Jo, to není tadyhle ten, že musí péro, ne? Nebo něco takového. Ne. Ale hraj, vole. On to tady tryhardí. Co? Já myslel, že kámo to ukončil. A já, dámy a pánové. Vyhrál jak totální zabiják. Hoši, actually musím se přiznat, že mi to baví. Mně se to, docela baví. Dej mi novou hru, hledání soupeře, dáme si ještě jednu hru, dáme si ještě 20. Tak pojď. Ty vole! Nazdár! Vem si tady dvě. Hajzle. Hej, to je ten stejný, ne, kámo? Vem si jich ještě. Musíš umět. Vůbec neumí ten borec, kámo, vůbec neumí. Dobrý, v klidu, v klídku, úplně v pořádku, musíš to dát takticky.
Když to nebudeš hrát takticky, tak seš v hajzlu. Ale tak hrajem, tempíčko trochu, pome. Co to je? Ty vole, to mám, pičo 9. To nemám, ty vole, to je smrt. Ty vole, žaludy. Nechci. Trávu chci. Prdele. Žaludama se nezhulíš, vole. Nazdár. Děkuju. Dobrý, to je taky možnost, že jo, Dej mi tam ještě jednu hru. Dělej, pak už to ukončím, protože už mi to nebaví, protože už prohrávám. OK, jsme tady zase, máme tady lásku. Děkujeme převelice, 9 lásky. A já mu to změním, až já tam dám žaludy. Nazdár, stojí ti žalud. Mně ne. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Ty vlastně děláš prdel, ne? Já to ještě prohrávám na takovouhle píčovinu. Na. Hej, jestli to má, kámo, máš štěstí. Máš jediný štěstí, tohleta nemůžu dát. Okej. Nazdar, tohle tam chci. Můžu tam dát, ty vole, nemůžu dát nic, kámo, co to je za hovno. Okej. Tohle tam chci. A chci tam zelenou trávu. Marihuanu. Vážně, děláš si ze mě, prdel, dáme ještě jednu hru, někdo se najde, hledání soupeře, jinak by to bylo, tohle jsou normálně reální lidi, proti kterým hraju, jo? Tak pojď. 9 žaludů a 1 žena. Jsem doma vymyslel název porna. Hej, to je furt jeden na ten samý idiot, kámo, který furt to zdržuje, vole. Kurva, jedem, karty tam lítaj, vole, jedem. Bomby, hej, tak hrajem. Já jsem vyhrál, kámo, kontumačně. Ovívejte mě, kurva, ženy, kde jste, vole? Kde jsou tady nějaký ženy? Já jsem tady Cezar, vole. Do piči. Cezar, vole, nevím, faraon, král, tady všeho možného. A nemám tady ani nikoho, kdo mě tady ovíval, vole, nevím co, nevím čím. Takovýma týma listama, vole, musím se tady ovívat rukama, vole. Dobře, dáme si ještě jednu hru. Já tady takový profesionální hráč prší, ty vole. Je mi horko. OK, tak pome. 9 marihuan. Ty vole. Dobrý. Super, nazdar. Já ti mám 10 žaludů. On mi dá 8. To je dobrý deal. A já ti mám 8 koulí. Chlapče. Už se vezeš, no jo. Hej, on mi tam dal lásku. No jo, ty jsi blbec. Aha, tak kurva drát. Do prdele. Dobře. Odvetu chci. To bylo štěstí. Dobře, Boris mi odvetu nepřijal. Tak si tady musíme dát novou hru. Tak pojď, on hraje. Má tam zase lásku. Děkujeme převelice. A já nemám nic. Hej, co to je? On je zaplay, kámo. On jenom je zaplay. Tohle nemůžu dát, taky ne. Blbec. A zdár, tráva. Tak, co uděláš? No já už nevíš, no já taky nevím, vole. Tohle chci. Tak pojď, přestává mi to bavit. Tak, to byla taktický tah. Podívej se, a já teď udělám tohle. A nevím, on nebude mít. Ty vole, nazdar. Kurva, říkejte mi do prdele. Ty vole, Tomáš spod týpek Einstein, vole. Čum. Podívej se na to, OK, dámy a páni. Doufám, že jste si tento díl užili, krásný, kvalitní, jak to, že to tady natáčím do prdele půl hodiny, ty vole. Teď jsem začal před chvilku, no to je jedno. Dejte like, dejte subscribe, mějte se hezky, šukejte cecky. Nevím, co bych řekl. Nevím, jděte se zhulit. Dobrý nápad. Já teď jdu taky. Kdo chce, může jít se mnou. No? Najděte mě, najděte si moje bydliště, kde bydlím. A pojďme se kurva zhulit. Jo, to je dobrý. Jednou až budu slavný youtuber, budu mít 350 miliard odběratelů, vole, až ty vole miliard všeho, tak jednou udělám sraz, kámo, kde bude třeba celý svět a všichni se zhulíme. Yeah. To je ono, to je bomba, dámy a pánové. OK, dámy a pánové, už se s vámi loučím, nebudu vás tady zdržovat. Jak jsem říkal, mějte se hezky, šukejte cecky. A nashledanou!